Budeš škrabat jako kočička. Cože? Budeš škrabat jako kočka. Miau. A prostě to život. Aby ti páníček dal mlíčko a smetánku. Ne. Mlíčko klidně, viď, ale smetánku ani náhodou. Jo, počkat, asi ještě musím udělat to, to, to. Au, jsem zaklepl do zubu, skleníček. Ah, dobrý, už jsem si to. To, to. Fuj, pavouci! Ne, ty nemám rád, ty jsou pěkně hnusný a já se navíc pavouku štítím a bojím. Počkej, až budeme ve druhém aktu, až budeme dělat to, to, průser. What the fuck?